Tisíc diváků. Domácí Meller plánoval proti ocelářům Střince snížení 5bodové ztráty, jenže před zápasem zasáhla mužstvo nečekaná pohroma, silná střevní viróza. 3 útočníci, mezi nimi Tomáš Rolinek, nemohli hrát. Další měli problémy během zápasu. Utkání nedohrál Petr Sýkora. Útok Pardubic byl už tak silně oslaben dříve zraněné centry Tomáše Blažka, Miroslava Hlinku a Libora Pivka. Důsledky rozsáhlé marotky v centru elitního útoku Daniel Rákos, hrající v nejvyšší soutěži teprve 14. zápas kariéry, a na vhazování také obránce David Havíř. Ve 4. formaci hráli hned 4 zadáci. Souboj 2 statisticky nejlepších brankářských jedniček v lize se dlouho vyvíjel lépe pro Martina Vojtka. Jan Lašák už v 5. minutě musel čelit nájezdu dvojice Barinka Korhoň a proti této přesile byl bezmocný. Petr Barinka byl i u druhého úspěchu hostů. Nejdříve se dostal k puku po nahození Jiřího Polanského z prostoru za brankou. Barinka čekal na gólovou radost 8 kol. I ve druhé třetině se většina zajímavých situací odehrávala před stejnou brankou. Domácí v této části dostali Martina Vojtka pod příval 19 ran. Žádná neprošla. Somík zamířil do tyčky, Komovu ránu třinecký brankář vyrazil na horní síťku. Trápení pardubických hráčů i fanoušků skončilo až po 3 minutách poslední třetiny. Snopkovu střelu tečoval jeho kolega z obrany Michal Šeda a nastartoval zdecimovanou sestavu k drtivému finiši. Po souhře s Koukalem propál Vojtka Jan Kolář, který kvůli zranění odehrál teprve 8. zápas a dočkal se prvního gólu. Vítěznou trefu zařídil v čase 51:04 z ostrého úhlu Michal Tvrdík. Puk propadl Vojtkovi s kulinkou mezi betony a gesto pardubického střelce demonstrovalo euforii, která zaplavila stadion. Pojistku na výhru Melleru dal v 57. minutě po lahůdkové nabídce Radovana Somíka Jiří Cetkovský. Pardubice slaví výhru 4-2. Naopak třinecký Sešup po 7. porážce v řadě pokračuje. Pardubice už nemají nejhorší třetí třetinu v lize. Dnes ji zvládli rekordně 4-0. Michal Tvrdík dobře zastupuje nemocné hvězdy týmu. Dnes dal 14. gól v sezóně. Meller přestřílel Třinec 46-30. Pro Pardubice může dnešní vítězství znamenat vykročení k záchraně sezóny. Meller vyhrál zápas proti konkurenci v boji o 10 v situaci, kdy tým překonával zdravotní potíže a také ztrátu 0-2 po 2 třetinách. Stavu 0-2 se vrátit do zápasu a vyhrát ho, tak je pro nás hodně cenný. Je jedno, jestli máme zranění nebo ne, prostě v této sestavě jsme hráli a o to je to cennější. Jsme furt sledovali, kdo odchází z rozbruslení a kdo se přestal oblíkat, protože tady máme nějakou virózu, ale jak říkám, s tím se nedá nic dělat. Prostě jsme tam byli v té sestavě, v jaký jsme byli a hráli jsme. Pro nás to byla dneska velmi složitá situace, už od rána do toho utkání jsme šli, dá se říct, s torzem mužstva a ještě polovina z toho torza byla nemocná, takže mě nezbývá, než před klukama smeknout. Variant sestavy bylo dneska asi 29 od rána, takže jsme rádi, že s tím mícháním, že kluci se tomu přizpůsobili, bylo to míchání vynucený, takže říkám, sedlo to a v té třetině si myslím, že jsme podali fantastický výkon na hranici vysílení a podle toho to taky v té kabině teďka vypadá. Asi rozhodující byla ta přesilovka Pardubic, když se dostali do hry na 2-1, druhý gól, který prostě trefil hráč krásně, sice se štěstím, ale prostě taková, dá se říct, náhodná střela na 2-2 a už prostě ten manšaft to psychicky zase nezvládl. Třinec ztratil 7. zápas v řadě a jeho situace začíná být kritická. Na Pardubice má už jen 2 body, jenže soupeř má utkání se Zlínem k dobru. 0 bodů, takový byl zisk Plzně i Ústí v posledních 2